Tak, dobré ráno, doufám, že dneska bude zase opět slyšet, protože opět zase nemám mikrofony, tak dáme si zase ranní vysílání tak jak včera, ale dneska si dáme vysílání na téma masky padají, protože to, co se začíná dít, já nad tím kroutím hlavou. Samozřejmě vám všem přeju dobré ranko, zase opět sluneční den, zatím to tady nevypadá, že by nějak se nám to mlžilo. Takže vám přeji určitě krásný den, krásné ráno a pojďme se podívat na ty masky, jak nám padají a co se nám zase děje a co se nám neděje. Tak, dostalo se ke mně několik videí, několik informací, mnoho osob zase hovořilo různými způsoby, tak já nevím, u koho první začít. Asi začneme paní Redovou. Paní Redová, to by mohlo být asi dobré. Je to pár dní staré video a paní Redová, co pak řekla zase o panem Bílým. Ta ve svém vysílání hovořila, že jsem asi svetovaný, jo, že co si vůbec jakoby dovoluju Reichlovi dávat nějaké výzvy. Takže manipulativně opět úplně změnila význam těch výzev. Protože kdyby si to asi nastudovala a kdyby těm lidem řekla, ano, Indra vyzýval všechny lidi, pan Billy se ozval, ale třeba pan Reichl nechce s ním nic mít společného, proto tu výzvu odmítnul. Jo? Ne, ona řekne, paní Redová, no paní Redová, to ani nejde nazvat paní, jo? To prostě Redová, jo, tato osoba nazvala, že asi jsem svetovaný nebo retardovaný, no, tak paní Redová, určitě retardovaný nejsem, a svetovaný opravdu taky nejsem, paní Redová. Paní. Já mám furt tu slušnost říkat paní, jo? Ale on si to ani nezaslouží, ten název paní. Jo? Takže, drahá Redová, jestli víte, tak já jsem pracoval x let u policie. Byl jsem na ulici, řešil jsem problémy, takzvaně sveťáky, s lidmi, kteří byli pod vlivem návykových látek. Kdybyste mě trošku znala, tak byste věděla, že já mám odpor opravdu drogám, tady těmto látkám. Co se týče řidičů za volantem, to byly desítky, stovky řidičáků odebraných těmto osobám, co byli pod vlivem návykových látek, způsobili dopravní nehody, ohrožovali lidi a tak dále. To znamená, a v této problematice se celku hodně dobře vyznám. To znamená, tvrdit o mně, že jsem asi svetovaný, tak jste úplně mimo mísu, paní Redová. Uvědomte si, jo, co říkáte a co vypouštíte ze své pusy. Uvědomte si, že reprezentujete stranu pro. Dle mého názoru, tohleto, taková reprezentace strany pro je neskutečná. Jo? Já se vůbec divím Reichlovi, že vás nechá vůbec hovořit, jo? Protože co vy vypustíte z pusy, tak to je neskutečné. Jo, takže jde vidět, že ano, masky padají, jde vidět, že kdo chce držet tady tento systém, který nám vzal naši svrchovanost, tak je to v pohodě a paní Redová si jede dál. Takže já bych ji dál neřešil, jo, jde vidět, jaká to je prostě osobnost, dáma, žena, jo, jako bohužel. Já to neovlivním, takže kdo chce se na to dívejte, kdo nechce se na to nedívejte. Já paní Redovou neřeším, ať si dělá co chce, ať se vyjadřuje jak chce. Jo, u mě ta její maska jasně spadla, ten její make-up už dávno spadnul. Jo, a vím prostě, o co se snaží a co chce dělat. Jo, já nesouhlasím s jejím jednáním, to je tak jediné, co můžu, nesouhlasím s jejím jednáním, ať si dělá co chce. Tak, to by byla jedna maska, která nám spadla. Druhá maska. Co pak to pan Pečenka vysílal? Za pravdu. Za pravdu pan Pečenka s Denisem Novákem. Jako podívejte se na to video, jo, nechci mu tím jakoby zvedat sledovanost, ale jo, fakt se na to podívejte, protože tady jasně uvidíte, za kým ti lidé stojí, jak stojí za tímto systémem a absolutně neřeší, že paní Peterkové a těm občanům, co tam byli a těm živým lidem byly odebrané u toho soudu ústavní práva na spravedlivý proces,
právo na veřejné jednání, ústavní právo článku 2, lid je zdrojem veškeré státní moci a má plné právo kontrolovat justici, protože on je, ten lid je zdrojem té moci, té justice. Jo, a pan Denis Novák to absolutně popíral, vykládá si tam svoje nějaké nesmysly, podporuje mainstream, že ti lidé, kteří kontrolují a vymáhají to ústavní právo, snaží se kontrolovat to ústavní právo. A dokonce, když to vezmeme, ústava je nejvyšší společenský zákon. Je to naše zřízení, je to zákon nás všech. Nejvyšší, jak se tady bude jednat. A je pouze na nás, občanech, na nás, živých lidech, tak jak hovoří slib soudce, je to na nás, aby jsme si to ústavní právo chránili. Je to nedotknutelné právo nás, občanů. A nikdo, ani soudce, ani policie, žádný orgán veřejné moci, nebo vykoná moc, protože samozřejmě justiční stráž a soudce a policisté jsou moci výkonnou, nemůžou bránit ústavní kontrole tomu lidu, jak vykonává se soudní moc. Nemůže nikdo za barikádu udělat jednací síně. To prostě neexistuje v demokratické zemi. Uvědomte si to. A co Patrik Pečenka a Denis Novák tam hovoří? Že tito lidé ničí vlasteneckou scénu? No ne, ba naopak. Tento lid, ti lidé, co tam byli, ti, co tam drželi ty telefony, kontrolovali výkonné moci a výkon soudní moci. Je to jejich plné právo, ale hlavně povinnost. Protože ti lidé jsou zdrojem veškeré státní moci. Oni to jsou povinni kontrolovat. A moc výkonná a moc soudní jim nesmí v tom bránit. Protože lid je zdrojem této moci. Uvědomte si to. To znamená, masky padají, pan Pečenka jasně ukázal, na které straně stojí, na straně tohoto prohnilého systému, protože obhajuje tento systém, Denis Novák jak by smet, protože sám hovoří, že se ti lidé budou mít na co těšit, že budou stíhaní, že čeká těžké tresty. Jak si to dovolí něco takového říct? Občané a lidé, kteří kontrolují tu státní moc, které vychází z lidu. Jo, ta státní moc vychází z lidu dle článku 2 ústavy. A naše povinnost je chránit tu ústavu, aby byly dodržované ústavní práva těch lidí. A oni je označí. A právě, že část vlastenecké scény to ještě označí, nebo takzvané vlastenecké scény to označuje, že to je špatně? Jak jsem se dneska probudil, jak mi to přišlo ty odkazy, jak já si říkám, že já jsem jak Alenka v říši divu. Jak ty masky padají jedna za druhou. Dan mi to určitě promine, Lion TV. Dané, prosím tě, pokud jsi nezávislé médium, jak se můžeš jako nezávislé médium distancovat od něčeho? Ty nemáš mít názor. Ty máš sdělit jako nezávislé médium, tak jak to považuji já, je, že sdělí informaci. Bez obalu, bez ničeho. Bylo to, dělo se tohle se dělo, jo, udělejte si obrazek sami. Předal jsem pouze informaci. Jak se nezávislé médium může distancovat od něčeho? To není nezávislé médium. To popírá podstatu nezávislosti toho média. Samozřejmě, podívejte se, KTV to samé, jo? Transparentně, netransparentně natačí různé věci do záznamu, jo, tam se to úplně, spadla ta maska, to se úplně otočilo. Ty masky padají jedna za druhou. A ať si můžu myslet o Pavlu Zitkovi, co chci. O jeho názorech, o jeho věcech, co chci. Nesouhlasím mnoho věcí, s Pavlem Zitkem nesouhlasím, co říká. V určitých věcech má naprostou pravdu, v určitých věcech to nemám ověřené a v určitých věcech prostě mi to přijde trošku minimálně divné. Ale jedno se mu musí upřít.
nemůže upřít, tak jedno se mu musí nechat. Ten člověk si celou dobu stojí za svým. Neuhnul ze svojí cesty a ze svého přesvědčení neuhnul ani o milimetr. Pořád jede jedno a to samé. Ať tady byl na vrcholu ten nebo onen, ať byl tamten na vrcholu, Pavel Zitko jede pořád svoji cestu. Ten člověk si stojí za svým. A za to má u mě respekt. Protože byť s ním nemusím souhlasit, a to je v pořádku, protože já hlásám demokracii a opoziční názor tady má být, nemusíme spolu souhlasit ve věcech. Ale ti lidé mají stát za svýma věcma. Tak jak já jsem neuhnul z cesty ani o milimetr. A paní a Redova to říkala, že už neumím naskočit do toho vlaku, že se neumím začlenit do něčeho. Jak, do čeho se mám začlenit? Že mám držet hubu a krok? Že nemám popisovat to, co se tady děje? Že nemám popisovat to, jak ti lidi manipulují? Jo, tohle to mám dělat? Počkejte, mám telefon, to musím vypnout. Jo, takže, co mám dělat, co si máme o tom říct? Co se tady děje? Přemýšlejte. Jo, já nebudu někde, abych se začlenil nebo někoho podporoval. Nebudu skrývat anebo zakrývat se, že se něco neděje, nebo že prostě ano, dobře, tak je to, chápu, a tu pravdu těm lidem říkat nebudu. Já tu pravdu budu těm lidem říkat. Co dělá Pečenka? Má tam za pravdu? No ještě by tam měl napsat za pravdu koho? Moji pravdu, pravdu strany pro, pravdu Čes, svoboda, respekt. Jo, když jsem tam viděl ty reklamy napsané, kterou pravdu on myslí? Pravdu ústavní, zákonnou, jakou pravdu myslí? A nebo tu pravdu, která nám dá tu moc, sílu, aby jsme se někde dostali, nebo svou vlastní pravdu. Jo? O jaké pravdě on hovoří? Protože to, co včera předvedl, tu manipulaci, ty věci, které prostě jo, tahají ty lidi úplně někam jinam a straší je, že budou souzeni. Ti lidé se mají postavit sami za, nejenom sami za sebe, ale za své okolí. Hají tu ústavu, bránit si tu společenskou smlouvu. My to máme dělat všichni společně. Bez toho se neposunem, nepohnem se. A co se tady zas ty masky spadly, jo, a ještě vlastně pomáhají mainstreamu, pomáhají tady těm lidem, aby prostě, nevím, jo, prostě aby měli strach, aby nic nedělali, aby se nehajili ty svoje práva, tohle to dělají, jako proč, já se ptám, proč zamlčujou ústavní práva, o paní Peterkové si můžu myslet, co chci, jak je prostě šílená, bláznivá a tak dále. Ano, paní Peterková je svá. Jo, je svá. Ale ty informace jako novinářka umí vytáhnout. Ty informace se dají ověřit. Ti lidé si to můžou přečíst. A byť se může chovat sebe hůř, tak to, že ty informace vytáhla a udělá kus práce, ji nikdo nemůže vzít. A svým způsobem si zaslouží respekt, že se nebojí ty informace vytáhnout ven. Jo, to znamená, i ona, byť si můžeme o ní myslet, že je třeba někdy poblázněna a je svá, i ona má ústavní práva. A ne, že nějaká Peterková poblázněná a něco tam dělá. Ne, jí ty práva byly odepřeny. A já se budu stavět za každého, komu se ty práva upírají. A to je v tom je ten problém. Že prostě lidi ne pochopit. Podívejte se, kdo jak hovoří, jak ty masky padají. Jedna vedle druhé. Teď nám je vyskočil letáček 2. září. Rádoby naši odborníci, co byli ve Vracově, mají setkání, jo, na Letné, zas velká akce, velká demonstrace. Zas tam je AKSko, Denis Novák, další. Jo, ti lidé, kteří říkají, že se nemáte bránit za svoje ústavní práva, tak to organizují. Já už opravdu nevím, jo, na čím tady ti lidi přemýšlí. Dle mého názoru je to čistě jenom politický boj o moc, získat koryta, získat něco. Tohle toto
a teď se opřu, ať se na mě rozťah kubíček a další nezlobí, jo, z odporu a tak dále. Ale jak jsem viděl tiskovku včerejší Tomáše Vandase, viděl jsem tam tiskovku Alianci národních sil, já to řeknu na rovinu, kolikrát jsem rozťo tebe, Kubička, kolikrát jsem já vás prosil a říkal jsem, je tu Tomáš Vandas, podporuje krajská referenda, ať vyzve celou stranu lidí, co podporují dělnickou stranu, ať pomůžou vyvolat vůli lidu. 8 měsíců bez odezvy. Aliance národních sil, pojďte na ty petiční stanky, dejte nám tam letačky, Aliance národních sil, pomožte nám ty letačky rozšířit informace. A když jsem se ptal, pojďte a podepíšem ty referenda a vyzvěte podporovatele, aby jsme tady vyvolali vůli lidu, nula. Nic. Nic. Čistě jenom pro nás boj o moc, ale tu moc dát těm lidem, ani jeden. Ani jeden. A teď na tiskovce budou hovořit, že jsou proti NATO a proti EU? Krásná slova. Všecko jsou krásná slova. A já se tam, kde jsou ty činy? Neboť krajská referenda pro vyvolání referendum za vystup z Evropské unie sbírají už 8 měsíců podpisy. Oni 8 měsíců, jak Aliance národních sil, tak dělnická strana Tomáše Vandase, on dokonce je v přípravném výboru za Ústecký kraj. 8 měsíců o tom ví. A teď vylezou na tiskovce s takovou věcí? Protože co, se blíží krajské volby? Protože se blíží volby do Europarlamentu? Co to jsou za masky? Co tohle toto jsou za masky? A já nebudu mlčet. I kdybych měl zůstat já jediný sám, který ty referenda bude sbírat, tak já si za tady těma slovama budu stát. A půjdu proti každému, já jsem to říkal už několikrát, půjdu proti každému, i kdybych měl zůstat úplně sám. Ale tu pravdu, to, co já vidím, co dělají, jak jednají ti lidé, prostě budu říkat. Do té doby, dokud si ti lidé neuvědomí, že to je v jejich moci. Oni si to musí kontrolovat. Kontrolujte ty vůdce, kontrolujte ty lidi, co se staví do těch lídrů. Dívejte se, co dělají, jak dlouho dělali. Všechny kontrolujte. Tak, jak máte kontrolovat i mě. Kontrolujte, jestli já nedělám chyby, jestli nedělám cestu nějakou špatnou, jestli vás vedu do nějakého pruseru, jestli vám říkám nějaké nesmysly. Kontrolujte to. Napište mi, jestli už jsem někde řekl něco špatného. Já nemám problém se za to omluvit. Já jsem člověk, já jsem chybující. Ale udělat tiskovku, že jsem proti výstupu z Evropské unie a svým způsobem neudělat vůbec nic do krajských referent, kde jsem v přípravném výboru, když můžu vyzvat a mám za sebou x desítek, stovek lidí a vyzvat je k tomu, aby to podpořili, tak nic. Nic, 8 měsíců nic. A jenom toho využiju až před volbama? Co to je? Tomu se říká lež a lhání těm lidem. Tak se manipuluje. To dělá Reichl, to dělají všechny politické strany, to dělá SPD, to dělají všichni. Jak dlouho to chcete ještě takhle nechat být? Já se vás ptám, jak dlouho? A je na čase, tak jak se říká, a i Reichl to říká, běžte do těch poslaneckých těch kanceláří, navštěvujte ty svoje politiky, tlačte na ně. Ale on zapomněl na jednu důležitou věc. Tu je třeba tlačit i na ně, i na tu opozici. A lidi z SPD to napsali správně. Vám se velice dobře podařilo rozložit kompletně celou opozici. Ano, mají pravdu, protože ta opozice tady není. To je jenom druhá ruka fialové vlády. Nic víc a nic míň. Všichni v tom jedete stejně, všichni chcete jenom svoji politickou moc a ani jeden z vás nechce dát moc tomu lidu. Nechcete dát právo rozhodnout těm lidem, ale chcete to jenom pro sebe. Jenom o těch 100 korun za ten hlas do toho parlamentu a krajské volby? Ano, já chci jít do krajských voleb. A ano, já to řeknu veřejně, za každé křeslo dostane ta strana nebo ta uskupení 250 tisíc. Za každé křeslo. Ty prachy tam jsou? Ano, já to vím. Ale já se za to nestydím to říct, že tohle to tam je. Já se za to nestydím a vy se musíte uvědomit, jak se věci mají.
A já už toho mám opravdu plné, ale plné zuby, když vidím, jak tady lže jeden za druhým, tady lže, využívá situace, snaží se, podle mě to je boj, nebo snaží se ukrást ty probuzené lidi pro sebe, jenom aby to ve volbách potom kaplo. Nic víc, nic míň. Ale aby fyzicky pro ty lidi něco udělali, ne. Jenom my, dejte nám mandát, my to uděláme za vás. To je prostě realita. Tak to je a tak jednoduché to je. Proto my s Vaškem zakládáme politickou stranu. Na mých stránkách www.občanbili.cz je poslední záložce ohledně hnutí, stažení archu petičního. Jo, můžete nás podpořit tady v tom, ale proč? Protože my tu stranu chceme zakládat veřejně. Chceme to všechno provádět v živáku. Nechceme vás tady provádět. S kýmkoliv chceme jednat v živém vstupu, jakmile bude strana hotová, všechno v živáku. Abyste viděli, co tu je, ale hlavně to, co budeme dělat my, chceme naučit právě vás. Abyste vy ty zbraně mohli použít i proti nám. Protože my chceme tu přímou demokracii. Vy musíte mít to právo nás odvolat. Protože i my můžeme udělat chybu. I my můžeme sejít z cesty. I nám se něco může stát. A vy to právo musíte mít. Uvědomte si, že bez toho práva se nehneme. Gidenová se třese na koryto. Ano, všichni se třesou na ty koryta. Já se třesu na jednu důležitou věc. Víte, na co se já třesu? Aby už to bylo za náma a bylo hotovo. Aby tu byla nastavena přímá demokracie, aby se začaly dodržovat ústavní zákony, ústava, aby se tyhle věci začaly dělat. Na to se třesu já. Abych se už nemusel tady tomu věnovat a abych mohl se věnovat rodině, svoji dceři a věděl, že tu je nastartovaný takový systém, který bude právní, spravedlivý, co nejvíce spravedlivý a bude hlavně pro ty lidi, pro ten národ. Takže přemýšlejte o tom, jak ty masky padají, uvažujte o tom hodně, sledujte ty lidi, kdo tady chrání ústavu, ústavní práva a zákony, sledujte, kdo tady pomáhá systému, kdo chce držet systém. Marku, děkuju, že mi držíš palce, já tobě taky děkuju za spoustu věcí, co jsi už udělal a ještě určitě do budoucna uděláš. A opravdu přemýšlejme o tom spojení se v těch krajích. Vytvářejte skupinky lidí, snažte se propojit, začněte se scházet v těch krajích. Neřešte republiku, řešte svoji součást, okresy, kraje, řešte tyhle věci. Tu snažte vytvořit velkou skupinu. Jakmile ty skupiny budou v těch krajích, pak se můžeme bavit o nějaké republikové akci, o nějakých republikových věcech. Ale dokud my nebudeme spojeni a pokud my nebudeme mít to kvantum lidí v těch krajích, neuděláme z hola nic. Pár jedinců roztroušených po někoho na nějakých prostorech neudělá nic. Ale ta síla nejen toho davu, ale ta síla toho, že se propojí ti lidé ve svých bydlištích, na svých místech, to zvedne, to všechno zvedne nahoru. Ano, občan pro občana, přesně tak. Já se s váma loučím, mějte se pěkně, za chvilku by měl pán přijít pro archy podpisové, jsem v Karvině, takže čekám, jestli mi napíše, přijde, nebo jestli jsem se projel jenom tak, ale nevadí, protože já samozřejmě jedu za chvilku i do Polska. Takže držte se pěkně, užívejte, přemýšlejte celý den a nechám to na vás. Jo, masky spadly, masky padají pořád, je to opravdu jenom na nás. Tak, pár komentářů tu je, mám telefon, volá mi tchyně, takže musím končit. Mějte se krásně, jo, nevím, co se děje, musím řešit další věci. Mějte se, přeju krásný den.